Véna, vole. Velitelský automobil přijel. Dobrý den, pane veliteli. Vy mě neserte, ty vole, šumí, vole. Člověka ani vysrat nenechaj a ještě mu ujedou, vole. Zde už to mě nevěře, vole. Vena už přijel. Ale, tam, Martin, tam, co jsi říkal? Oni tady se psou, oni jsou opravdu nehody, víš?